Yes, tak jsem tady po třetí pokračování Grand Theft Auto 3. Co se děje? Import-export, garáž v portlandském přístavu. Má objednávky na různá vozidla. Seznam vozidel najdeš na naší vývěsní tabuli. To je kde? Každopádně to nechci. Já chci dělat teďka nějaký mise ještě, protože pokračuju tam, kde jsem skončil. Dal jsem si jenom asi tak 10 minut pauzu a pokračuju dál. Protože si chci ještě zagangsteřit trochu. Takže kam půjdu? K dětkovi nechci, k prádelníkovi mohl bych jít k němu. Zkusím, co on na to řekne. Pardon. Nedá se to vzít i zkratkou? Kam to vede? Sice je tady trošku, co to bylo? A už jdu zase po mně. Já nic. Jsem přijel jenom pár lidí, ale s tím výbuchem nemám nic společného. Pánové nikde? Jdou po mně, ale nikde. Dobrý. Třeba je se třesu. Zase ty triády, něco s nima. The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown. Rybáci. Takže triády jsou rybáci. They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment. Take those boys over and whack the Triad warlords. Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too. Já nemám ani zbraň. Říkám s brokovnicí v ruce. Brokovnice je pěkně naprat, ale asi si ji budu muset nechat. Co ten Polda? Už po mně nejde. Co? Rybák. Nach mě. Jo, tak ty mě. Ale kolega si to s ním vyřídí. Vy stojíte na hlavě. Jsem tě chtěl zabít. Tak kdo je tady zlej, sakra? Dobrý, můžeme jet. Už se taky dají sídlo hned vedle rybáku. Radši pryč. Na mapě mám nějaký tři věci, co mám dělat. To vemu spodem. Furt se tam budou řezat. Co? Slyším Poldy. Jejich vysílačku, ale... Nejdou po mně. Co se to tady děje? Tě mám jenom zajet, na to mi ani neukazuje šipka. Promiň, ty jsi asi hodnej. Tamhle je šipka. Tak bys to nebyl. To šahat na mě nebudeš teda. Jak čumí. Chcete fakt do zábradlí nebo co? Žije ještě. To ovládání teda. Oni mu ustřelili hlavu. Dobrý, tak jdem dál. Ta brokovnice, to je strašný. Chci vystřelit, tak on než to namíří, zvedne, vystřelí, tak půl hodina pryč. A já mám málo životnosti, abych se měl stavit v tom nemocnici, protože jinak mě zabijou. Tak já teďka nebudu vystupovat. To by byla moje smrt, to je jasný. Jenže tady jsem z pěšky, sakra, já si zajedu nejdřív do nemocnice. Já už tady nebudu moc ani nic, všichni po mně jdou. Ale nemocnice. Dobrý. Zalezte, to byla jenom moje zastávka. Hmm.
Rychle pryč, pryč, pryč. Utíkejte vy blbci. Ten vůl. Tam chcíp. To jsou zase gangstři. Stůj. Stůj. No má to tu výhodu, že už jsme jenom dva, takže můžeme jet i tímhle. Nastoupil, tam nevidím. Vypadá, že jo. Stejně to budu muset pořešit já, i když předtím mu střelili hlavu oni, no. No tady zase musím pěšky. Čekat. Co? Nechte mě. S tím jsem nepočítal. Tak já nastoupím. Uteču, pryč. Já ještě jsem chtěl zkusit prostřelit kolo. A myslím, že v téhle hře to nejde. On mě tady bude ještě zachraňovat, tenhle ten záchranář, ne? Chudák. Tak doufám, že... Zas mě vyndal. No to není dobrý, to není dobrý, to není dobrý vůbec. Jako bez ratočáku tohleto. Ta ovladatelnost teda v akci je horší trošku. Dobře, tak já půjdu pěšky. A nebo já půjdu za Joeym. Vypadni. Jdeme. Půjdu za Joeym. Tam to bude něco bezpečnějšího. No, jsem přišel všechny zbraně, mám jenom pěstičku. Přes ručku. A přesně tam, kam nechci, úplně na druhou stranu. To byl zákon vždycky v závodních hrách. Vždycky člověk zůstal končit do protisměru a dělal, co dělal. Stejně rozplývá, místo, aby to konečně opravil. Jo, to je s tou mrtvolou. Tam jsem ani nedojel, takže ani jsem nezačal. Do drtičky, jasný, to už v tom mám praxi. A ještě by mě zajímalo, jakou mají... Jaký má význam ta barva těch značek na mapě. Když mám teďka... Ježiši Maria! Ty rybáku! Já nemám ani baseballku. Ti zmasíruju ksicht. OK, najednou se chceš domluvit. Najednou. Tak, dej sem ty prachy. Baseballku. Ty mu jdeš pomoct. No, ty jsi šel asi jenom okolo. Dobře, tak já jdu. Ahoj. Nazdar, měj se. Už mám zase málo. Já jsem tady úplně míru milovnej. Oni furt do mě jdou. Co jsem ukrad auto? Ne, tudy nemůžu. Tohle někam vedlo, mám takový dojem. Myslím, že to byl skok, jo. Ale hele, počkej, já jsem zrovna chci. Dokonce. A jo, tam bude to auto s tou mrtvolou, dobrý. No, o čem jsem to mluvil? Něco jsem řešil. Jak jsem to zamluvil, že už nevím. Pěs, baseballka, no. Co to je za hnus? Pomyslej policajti. Co to? Jo, už vím. Proč? Oni po mně jdou někdo? Nějaká návnada. Co znamenají ty značky? Takže tohle byla taková hnědá hnusná. A nased jsem do auta. A teďka mám fialovou, ne, růžovou. Ne. A prostě nějakou takovouhle. Takovouhle růžovou asi. Znamená co? Autobus, ten jsem si chtěl vyzkoušet, to znamená nemůžu. Tak schválně, jestli to má nějaký významy. Budu si pamatovat, že ta hnusná, hnědá, je nastoupení do auta, třeba. No, oni mě prostě poznají v každém autě. Dědek, jsem ho poslal nahoru někam. Už jsem asi se třás. Ještě bych se mohl podívat, jak jsem se na to díval. Čím se kouká dozadu, to by bylo takový užitečný, než kouká do stran.
Ježišmarja. Se asi podívám, ale nejdřív to tady vyřeším. Jo, do drtičky, no jo, vlastně. Tady nesmím skončit na střeše. Je. Co mi odebřel kufr, je tam vidět mrtvola. Ty parchante. Tak tohle se mi teda nikdy nepovedlo, když jsem to kdysi hrál. Že bys tam viděl tu mrtvolu, to bych si pamatoval. Že on se tam zasek, já jsem ho chtěl sejmout. Ne. Ne, musíš tady. Tak, masknul, je to dobrý. Tak tohle by určitě policajti objevili, kdybych u nich takhle zastavil. Dáme tu zbraň si vemu. A už můžu jít, no. Ona zmizla. Sakra. Zase 10 litrů. Ale jak to vymakali, že se to trošku jakoby hejbe se trvačností. Sice to mají asi, ne, nemají. Vypadalo, že je to mimo. No nic. Tak to bylo celý. Joey další. Dobrý. O Joeyho je to jednoduchý, takže tam zajedu ještě. Od prádelníka to bylo moc těžký. A k dětkovi ještě nechci. Se mi nějak nechce. Takže jdu zase za Joeym, tady to vemu přes díry. Promiň. A vybral jsem to. Tady je provoz. Sakra, tudy jsem nechtěl. Vlastně, jasně, že jsem tudy chtěl. Mám prostě takhle promyšlený. Rybák to schytal. No a tady si mu rovnou životnost. Já furt chci vystupovat za jízdy. Teď nevím, v jaký hře to bylo. To je asi ve spoustě hrách, ale někde prostě, když... Že by to bylo ve Sleeping Dogs. Když jsem za jízdy vystoupil, tak jsem vyskočil z jakýkoliv rychlosti. Tady to nejde, tady musím zastavit nejdřív. Ježíš, on zase nemaká. Kolik je? 19. Od 6. To je Yoda. Kam pojedu? Můžu si to savenout? Nebo za dětkem? Tak já to asi střihnu za dětkem, no. I když se mi nechce. Ale asi budu muset. Ještě bych si mohl dát tam ten skokánek, to jsem mohl, než jsem zajel sem nahoru, sakra. Tam ten skokánek mezi těma mostama. To bych dostal zase nějaký hodnocení, nějaký prachy ještě. No, oni mi neodevřou, musím ručně. Taky tady není žádný sprint a furt chci shiftem běhat rychlejš. Tak dětku, co chceš? Sekání trávy, jo. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob works the bar at Luigi's. He's been throwing money around and he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. Ne, já nechci nikoho sledovat. Doufám, že to nebude sledovací mise, že nesmí být ani moc blízko, ani moc daleko. Takový nemám moc rád. Zaparkuj u Luigiho a kudrnatej Bob bude odcházet za chvíli. Dobře, no. Já musím vaše auto, kdyby vám to nevadilo. Tady to vám nechám. Tentokrát si ho mu tohle, ale co je to tady takový výhled nikam? To je výhled nikam. Žádný překvapení. Hele, tam nějaký vybydlený panelák.
Ach, ta příroda. Dáme nějaký lesejček. Když se mohl podívat, třeba tam něco najdu. Bych řekl, že tam najdu prdlajs. No. Tamhle bojka, šutry. Tady lodě asi řídit nemůžu. Akorát to letadlo s utrženýma křídlama. Tak. Jsem si udělal výlet po parčíku. Mafiánský Sentinel se jmenuje tohle auto. Jo, musím jít k Luigimu. Ježíš Maria, já jsem se tady kochal. On už dávno vylez. Sleduj ho, no to je dobrý, no. No, nevím kde je, no, tak to jsem pohnojil. Já ho našel a omylem do něj nabourám. Rybáci už jdou po mně zase. Tak znova. Kdybyste k tomu dětkovi nezajíždělo tak blbě. Ještě tady má takovou cestu vykrojenou, že se tady člověk nemůže pořádně vytočit. Teď se můžu kochat. Maják. Tam se asi jít nedá. A já půjdu tentokrát veřma. Já můžu přeskočit. A rychle k Luigimu. Takže teď mám značku na mapě zase tu růžovou, fialovou. Růžovo-fialovou. Kdyby byla hnědá, tak je to nasednutí do auta určitě. Časem na to přijdu. Zelená je asi, že je mám zabít, protože minule tam byly zelené tečky a já jsem neměl postřílet. Jenže Luigi, ten je tady u rybáků, to není moc dobrý. Počkat, už jsem moc daleko. Už jsem chtěl jít v ulici dál a žádná ulice tam není. Jakoby nic, trochu jsem mu to nabořil, ale... tak co je? Už jde. Co je? Se vyděsil. Asi teď to zaznamenalo, teprve, že jsem do něj předtím naboural, jo. No to je ale podvod. Se nemohl vyděsit, když tam nebyl v tu chvíli ještě. Tak po třetí. Já mezi tím zatím už bude 6 hodin a můžu jít za Joeym, ne? Pane bože. Jako vždy mě vede do cesty. Tak, dětku, já už ti ten trávník konečně posekám. Kdyby se aspoň k němu dalo zajet nahoru, tak jim dělá takovýhle překážky, ale doplnil auto, můžu je dalším. Počkat. Ne, je to, jsou to stejný, vypadalo trošku jinak to vzadu. Sekání trávy. Ale musí tohle použít i auto, to ještě něco vydrží. Tentokrát nesmím vůbec nabourat, ani když tam není, do toho jeho auta. Škoda, že tady není tachometr, mě zajímalo, jakou rychlost to vytáhnu. Sakra, jedu blbě, ale tudy si to můžu zkrátit? Pará, že jo. No, neřvěte. Tak, tady to
takhle zaparkuju. Radši couvnu ještě, abych ho nevyděsil tím, že jsem tady někde moc blízko. Jsem moc necouvnul, ale ho nemůže vyděsit. Navíc on šel úplně v klidu, nasedl do auta a pak se vyděsil. Už jde? To je on? Není. Je? Ne, není. Co to měl být? Tam šel úplně cizí člověk. Nased si do nějakého auta drze a odjel. Míra vyplašení, měřič. No a ještě v tomhle počasí, když nevidím nic. Je to samozřejmě ta mise, co nemám rád. Stají, že musím být nenápadně daleko za ním. Dodržuji předpisy. Teď naboural, teď naboura. A chtěl jsem říct, že se nevyděsí. Tak on sám nabourá a sám se vyděsí a mě to zkazí misi. To se mi snad zdá. Tak nevidím nic. Tak jak tohle mám udělat, když to neovlivním, když ho neumí řídit? Ještě jednou to zkusíme, jestli to nevyjde. Tak jedu za Joeym, protože už bude odvírat. Ježišmarja. A tentokrát si vemu nový auto, protože tohle už toho má fakt dost. Kudrnatej Bob. Nějaký strašpitel, furt se něčeho děsí. Přeskoč auto. Konečně. Si nemůžu změnit. Jo, asi tady měním kolečkem, když jsem v autě, tak si měním rádia, já je mám vypnutý. Aby náhodou YouTube si něco nevymýšlel. Tak, pojedu opatrně. Au, sakra, chtěl jsem tam dojet úplně novej. Ne, že by to mělo na něco vliv. Zase jdu blbě. Vezmu to zkratkou. Tak. Tady už to znám. A jestli teď se zase vyděsí. Už jde. Vypadněte, tady dělám misi. Míra vyplešatění 0. Co? Jak to? Proč nejel ten vůl? Joey odevřel, jedu za ním. On zastaví, aby se vyděsil. Já mu to zkratkou. I kdyby mě to přejetí stálo poldy, tak se mě tady hned se jich zbavil. To bylo přímo před policejní stanicí. A taky, že si toho všimli? Už je to dobrý. Tak. What a ride she's gonna be, huh? All right, listen. Get some wheels to the safe house at St. Mark's and pick up a few friends of mine. They're hitting the bank and they need a driver. I gave my word that you were the man, so don't screw this up. Get him to the bank before 5 o'clock. Not a minute after. Dřív než bude 5, jo, teď je 6, 7. Takže zase máme fialový čtvereček. To znamená, že tam bude čekat člověk. Určitě jo. Když mám vyzvednout. Jo. Ne, to nebylo dobrý. Pryč. No, podívejme, co se to tady objevilo. Sice je to pomalejší, ale něco to vydrží. Kdybych jel popředu, tak by to jelo rychlejší.
I ty díry, to jsou pro Hamra koby nic. Aha, takže... Za trup. Fialový čtvereček. Uvidíme, až bude někdy nějaký jiný. Jak se bude lišit. Teď bance, rozkaz, uhni. Pardon, pane policajte, já s toho vemu zkratkou. Dobrý. Jo. Ne. Tunelem nepojedu, tam si nejsem jistý, jestli je ten podpláceč. Tady někde byl. Nebyl. Poldou zmiz. No, třeba mě to vyjde i bez Poldy. I s Poldou teda. Jde po nás policie a ještě jdou do banky krást. Já nemůžu zatáčet kolama tady v té cutscéně. Moje jediná zábava, co jsem tady mohl dělat. Jej, sakra, jdu po mě tři. Mám ale výdržný auto stát. Kamikaze. Zase fialový čtvereček, takže to zase zajedu tam, jako jsem byl. Co dělá? Nevidí, že jedu. Ale to byl takový maskovací manévr tohleto. Jsem tím utek policajtům trochu, možná. Neslyšel jsem vrtulník. Snad ne. Ježíš, já je musím se třást. No to je dobrý, no a jak? Já slyším vrtulník. To není dobrý. Ježíši, oni do mě nabourali. Počká, to zkusím si tudy. Není tady náhodou? Není. Takže tudy je nepodplatím. Takže já bych musel tudy, tady je to. Jdu po mě jenom dva. Tady další podpláceč, ten byl tam v té zelení. Já to jemu tudy, to oni moc nebudou umět. Sakra. Ale tady přijeli po střeše. Tak. Už jde po mě jenom jeden. Tenhle jsem sice v plánu vzít neměl, já jsem chtěl vzít úplně jiný. Ale když se tam naskytnul... Já jsem chtěl vzít tady ten, ale nevím, jestli já to mám dost rychlý auto, asi ne. Asi mě to bude stát misi, tohleto. Že to nepřeskočím. Zaseknu se. Pohodě. Třístovky jsem za to dostal. No, takže teďka, když jsem je setřás, můžu konečně tam, kam jsem měl jet. Tam, kde už jsem byl. Rybáci fakt mě nemají rádi. Je to stříhnu za roh. Za roh. Co to je za divný autobus? Že jsem v akci. Nemůžu si tady oblížet autobusy. Hotovo, 20 tisíc, paráda. A Joey už zmizel. Sakra. No, já bych si to mohl jít uložit. Musel jít ale na druhou stranu. A teďka bych nedělal misi, ale zkusil bych udělat ten další skok mezi těma mostama. Tak, další pozice, OK. Tohle je mi na prd. To si tady nechám, protože je to pomalý. Potřebuji něco. Já vím co. Tam v té prodejně aut si nakoupím nový rychlý auto. Vemu si na to. Poldové jsou snad už daleko.
Rybák. Tenhle se mi moc nelíbí, tenhle. To asi není ta rybácká, gangstři, tady to. Gangstři mají tu kostru na tom autě. Takže to se myslím jelo tudy. Ne, tak tudy se nejelo. Sakra, kde to sem? Ježíš, jediný, co u mě je troubení. Já, dyť, já už jsem tady. Tak. No nemůžu. Jsem zvyklý, že když už to auto nechci, tak prostě vyskočím z auta a ono odjede. Tady to prostě nejde. Není tady ještě něco zašitýho? Vypadá, že ne. Já se tam... poctivě pěšky nedostanu. Hele, nějaký balíček. To si vemu. Co to je? Takhle se to dělá u nás. Tak. Ale než si vemu to auto, jak si vemu ten balík. Co pak mi to dá? Prachy. Skrytej balíček jeden ze sta. Zatím jsem našel jeden. To určitě, jak jsem koukal předtím od dětka dolů do toho lesa, tak tam bude určitě schovaný taky balíček. Příště se tam podívám. Takže co, jo, teď jsem chtěl udělat ten skok. Takže mám rychlý auto. Takže musím jet mezi ty mosty. No, tímhle bych ten závod mohl vyhrát od toho. Kdo mi ho dal vůbec? Jo, to bylo, to je ten telefon na mapě. Ten mi dá závod. Ale to bych spíš to auto od... Hele, tady je... Jo, to je ten závod, zrovna. To bych to auto spíš oddělal v této rychlosti. Zatím to nebudu řešit. Si chci udělat speciální skok. Tak, už se blížím a teď nevím, jestli to je skok. Odsaď tam, to bych ale vletěl do té traverzy rovnou, mám takový dojem. A nebo odtamtať sem a to bych vletěl... Někam sem asi. Já to zkusím odsaď. To je ale blbost. Snad mi to nechytne. Jo, taky to jde. Au. Ne. Ale jo, zvládl jsem to. Dojel jsem po střeše. Takže další unikátní skok. A jo, tady auta vždycky čapnou, když jsou na střeše. On se lehne pod auto, který má vybouchnout. Normální. Zda auto není stand. On není opravený. Já bych se tam mohl jít podívat, ale to je moc daleko. Pěšky se mi tam nechce a auto tam hamrem bych tam možná vjel. Nic nebude. No, takže. Co teď je za možnosti? Za dětkem jít, jet závody, a nebo tam ta střílečka. To je nějak předětkováno, co se to tady děje? To jsou ty simulanti. Když mu dám baseballkou, tak on se splaší a najednou umí běhat. Nic. Ale někdo mi dá prachy. Vyříďte si to. Tak. A dej sem brachy, tak. Oni jsou schopní to na mě svíst potom. Sumo. Takže co teďka? Že bych zkusil ty závody? Já jsem na nepřátelském území. Se tady procházím. Polda, hej, pomoc, vražděj mě. Mu je to jedno. Pryč, šlápni na to. Oh, dobrý. Co to bylo za poldu? Já bych zkusil ten závod teda. Ještě jednou.
znamená, že si musím vzít to samý auto, co jsem teďka měl. Ale teda, nevím, nevím. Si myslím, že to skončí tak, že mi začne hořet. Buď ho někde převrátím, anebo ho zničím. Než dojedu ten závod. Zákon. To je prostě zákon, věd mi do cesty. To mám radši po chodníku. To je bezpečnější. Ne pro toho člověka. To mohlelo. Tak já si tady nakoupím další auto. Já vlastně nekradu. Já tady vždycky jedno nechám a jenom ho vyměním. Tak, teď si vemu ten telefon. Zkusím závod. Tak, kde pak ten telefon byl? To bylo někde tadyhle. To ukazuje. Už to vidím. Tak. Turismo, už to víme. Akorát tam je problém v tom, že je to hrozně dlouhý závod. No, uvidíme. Asi by byla taky možnost auta nějak zničit, ale nevím jak, čím. A pak si pomalinku. Jenže já bych stejně ne, ono je to na čas. Takže kdybych je zničil třeba nějakým tankem, který ještě dlouho být nebudu, tak by mi to stejně nepomohlo. To je nápad. Vběhnout do silnice. No, jak jsem tady zničený, bych se měl někde opravit a radši předem. Rychle, odstartuj to. Dobrý, rybák už po mě šel. Tak takhle bych nic neviděl. A mám dokonce nejrychlejší, ale myslím, že se dolevá podle mapy, jo. Takže koukat tady do mapy a ještě podle toho zatáčet, to je trošku komplikovaný. Mapa je hrozně daleko od oka. Myslím, že se šlo spodem, nešlo. Mošlo? Nešlo. On to tam narval někam úplně. Kam teďka? Bych potřeboval nějakého kopilota, který by mi říkal, kam mám jet. Vzal jsem to, jo. Teďka musím to zahnout semhle. Tady zase nepřátelský území. Nemám čas se rozmýšlet. No, tak nestačí, že bourám, ale ještě do mě budou střílet. Mě odejde to auto, to je jasné. Tak potom budu muset někam dostrat doleva, ale já to jdu ještě tudy. Zdá se, že jsem to vzal dokonce i dobře. Zatím to jde. To jdu tady horem. Tudy jsem jel i minule. Ale jel jsem nějakou úplně hroznou plečkou. Ježiši Maria, se to nedá udržet na silnici. Možná, že by to bylo tím, že začalo pršet. Takhle vymakaný to snad není. Že by to mělo, měnilo i jízdní podmínky. Tady doleva, tamhle už to vidím. Je plot, tím bych nerad projel. Když ono to neudělá žádný zvuk, že jsem to sebral, to je úplně jak kdybych to nesebral. Tak teďka tady je to doprava. Už by mohl být konec, klidně, nezlobil bych se. Do prčic. Zatoč. Tak, rovně. Jo. Pomalinku nemůžu, ale musím. Musím rychle, ale zároveň pomalu. Kdyby to aspoň ukazoval ještě, kolik jich bývá, ono to možná někde ukazuje, já to nevidím, ale ani nemám na to čas někam koukat. Takže tady v zatáčce, pak ještě vidím další. Tady. Ježiši, furt není konec. Tady to vohnu. Mi začne hořet auto, já to vím. Před tím posledním mi začne hořet. Teďka musíme takhle tady nějakou spletitostí. Jo, už jsem zase u rybáku.
Ne, ne, ať mi nehoří. Ne. Ale už vypadá, že by mohl být poslední tenhle ten. Jo. Já to dál. 10 litrů. 174 sekund mi to trvalo. 3 minuty, jo. To připadalo díl. Ježíš, on je tam ten telefon furt, snad tam bude další závod, ne? Já už nechci další závod. Ale mohl bych se... Ne, pojedu za dětkem, je sekání trávy, to zase budu plašit to. Ale, je tam ještě nějaký jiný písmeno, ne? Já věděl, že mi to chytne. Už to bylo jen tak tak. Taxík se splašil a je v tahu. No a já jsem tady pěšky. No tak si vemu znouze, aspoň tady tu krabici. No takže já pojedu za... Za dětkem pojedu asi, no. Ještě bych si to měl uložit. Mám životnost, dobrý. Za dětkem to je ta mise, kde... se furt plaší ten maňás. To zkusím ještě jednou, no. Když se vyplaší, tak se, pak se ještě podívám na ten telefon. To bude určitě zase závod, ale jinde. No, když jsme v tom, kde byl ten lesík? Tady. Já se tam podívám, jestli tady bude balíček. Ne, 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 stůj. Uf, už jsem myslel, že mě to pošle do vody. Tady musí být schovaný balíček, když jich tady 100. I když ono je to s těma dalšíma městama, to není jen v tomhle. Tady je takový místo, kde bych ho schoval. To tamhle je. Je tam balíček. A já to věděl. Sice není v tom lesíku. Na tom nevlezu. Tudy? Jo. No. Takže máme balíček úplně k ničemu. A teď se nedostanu zpátky. Musím autem. Bych tady šel hrozně dlouho. Jenže já nevím, jestli tady vede nějaká cesta domů. Jo, tady určitě, jo. Ještě tady ten beton. Hele, letadlo. No, to se musím podívat. To jsem nemyslel, tohle, tamhle to jsem myslel. My se srazí, ne? Na to malý můžu pilotovat potom. Akorát se s ním nedá pořádně lítat. Tohle myslím vypadá, že má ty křídla jakž takž no, normální, ale já pak dostanu tamto s těma urvanýma křídlama, s tím se nedá. Nic pořádně podniknout. Tak. Takže já jdu za dětkem. Benzínka mě tady láká, tak bych chtěla odprásknout. Na odpráskávání benzínek je dobrý Just Cause. Trojka. Ve čtyřce teda mi přijdou ty výbuchy mnohem horší. Ježiš. Bych to tam mohl poslat, jenže já to nemůžu. Otlačit. Tak, sekání trávy, teď už se to musí povíst. Když on se hrozně sám, samovolně se plaší ten člověk. Já musím zase jít autem, mají nekonečnou zásobu. Tady mně přijde, že ta kolize těch čudlíků vede až někam nad to. Normálně bych to přeskočil. No, to je ve vzduchu kolize prostě. Asi proto, aby jsem se tam nedostal autem, kdybych nějak skočil. Protože bych to mohl třeba přeskočit a
Oni nechtějí, abych se tam žádným způsobem dostal. Já tady zase blbnu, přitom to mám na čas. Klasika. Klasika. Takže... jsem to tam mohl zjít mezi těma barákama, no ale než bych se tam vymotal, to by bylo na stejno. Tentokrát mi pomohl, že uhnul. Já jsem to do něj napral. Tady to musím vzít tunelem. A jsem tady. Tak. Tak, jak se to zkazí teďka? Tak, on nejede. Konečně se rozjel. Já bych měl jedno oko tamhle, na měřiči, jedno tamhle na něm. Já teďka zastavil, teďka neměl červenou tady, teď má tamhle. Už jede. Klid tady bude. Tak zatočil dolů. Míra vyplašení je malá, takže jsem dost daleko. Tři taxíci za sebou. Teď bude dělat jí. Ježíš, on je nepředjede, on se za ním potáhne. Ještě tady bude dělat okružní cestu. Hlavně se moc nepřibližovat. Takovej vláček, co to tam dělaj? Co to je to první? Za plečku. Šiši mašinka. Ale on jede do doku. To je podezřelý. Proč jede tak pomalu, když tady nic není? Tady by to právě měl pálit co nejvíc. Jsem nenápadnej. Here comes our little friend, Mr. Big Mouth himself. Were you followed? You know what goes on here is our little secret, Amir. No, I wasn't followed. You got my stuff? Here's your spank, squealer. Now talk. Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Ferrellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything. And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about? Zabít. Zelená značka znamená zabít. To už víme. To jsem předtím... Výstup, zdrej! Ježíš, tady je voda. Kolo. Žbluňk. No, dobrý. Mám pro tebe naléhavou práci. Kdo to byl? To byl asi ten jediný, koho mám na mapě. To je ten prádelník. Jo, brokoládu si na mě vzal. Jsem mu pěstičku. A hele, tady je taky ten podpláceč poldů. Takže až budu v nesnázích, tak do doku. A je. Tohle, když si vemu, tak to nedopadne dobře. Já si to radši nevemu. Náhodou. Počkej, ale já nejsem v misi, takže já si to vemu. Co to je zpomalenost? Aha, tak to není nějaký vyvraždění všeho. To je prostě zpomalení. No to zrovna teďka nepotřebuju. Ale zajímá mě, jestli to funguje i v autě. A Max Payneovina. A v autě to nefunguje. To je blbý, to by bylo zrovna takový efektní. Sem bych se chtěl podívat. Aha, tady mají Hamra.
No dobře. Vím, že jsem tam dole u toho Hamra něco dělal, tam povede nějaká mise. Takže já jdu za tím trenkařem, teda prádelníkem, za tím Trentem, nebo jak se jmenuje, tady. Ten bude chtít, abych něco tady, jo, abych zabil ty rybáky. To je zlý, no. To mě zabijou. To už jsme viděli. To je s těma ňupama mám je. Než najdou dveře v tom autě, to je hruza. Tak, zelený tečky, to znamená zabití. Já bych si měl vzít Hamra. Ten by to tady přežil dobře. Tohle to za chvíli chytne. To je zarybákováno, to je strašný. No, tamhle toho mám Simu, tam se dá zajet. Že on byl předtím venku, jak to, že teďka je vevnitř. Tak, co si tam vyřizovali, mají smůlu. Takže ještě dva. Jenže tam už budu muset vystoupit, to je horší, nebo nějak vylákat. Já mám zase tu blbou brokovnici akorát, to stejně nemůžu přepnout. Já to vemu, že tady všude bojujou. Chtěl jsem tohle autobus zase. Zase, když nemůžu. A druhej. Já chci ukrást autobus. No, tady se musí pěšo. To je blbý, když jsou tady všude. Pojedu se podívat nejdřív na toho druhýho. Sakra, je nějak daleko. No a už je to tady. Už se do toho začnou montovat poldové. Tak tady jsou ty rybáci, jo. Potřebuji rybí dodávku. Tak já si seženu rybí dodávku. Jenže... No teď tady jako na schvál nikde nejsou. Dobře, tak já jdu nejdřív tady na toho. Kdyby to šlo nějak vyzabíjet, aspoň, hele, dodávky, to není. To tady musím vyřešit. Jenže jak? Chcípnu. Že byste stříleli vy tupci dva za mnou. Protože nechci jíp. No. Onem. 85 životností. Pryč. Pryč. Hele, rybí dodávka. Tady jela. Už tady zase nebude. No, samozřejmě zmizela. Se dohle. Hezký skokánek. Se mi líbí. Vystup. Počkej! Při to! No, mi zase pěl. Tohle. Pojďte vy, blbci, kde jste? Žijete ještě? Oni nežijou asi, nebo co? Jste to vy, nejste? Nastupte. No, oni asi chcípli. Takže je to na mě. Kde vemu tu dodávku? S vykuchanou rybou. Tohle nebude ono. Já se tady prostě musím jen tak projíždět, až na ní narazím. Nějaká dodávka. To je ono. Nic netušíš? Aspoň myslím, že je to ono, teda aspoň to mám tak zažít. Teďka mi tam odevřou. Hele, já mám Uzi. Tam se asi bude střílet.
Zelený, no, tak to mám někoho zabít. Já nebudu radši vystupovat. Zkusím to vzít, třeba tady bude stát, já jenom přejedu. To je parchant, oni na... jsou nahoře. Pojďte, pojďte. Na, pi, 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 pojď. Jdete? Oni nejdou. Ježiš. Stůj. Vylez, uteč, zdrhni. Dobrý, mám málo životnosti, radši to vemu autem. Oni mají alarm v tomhle tom, jo. Co to tam vymýšlej? Já si vemu Uzi. Když se stojí vzal. Vyřešeno. Mám pro tebe naléhavou práci už zase. Kdo? Zase. Zase ten prádelník. Teď si člověk neodpočine, tady by mohl být balíček. To je jako kdybych to věděl. Jsou přesně nějaký zákoutí, kam bych něco schoval, kdybych to dělal já. Tak, já si to potřebuji ale uložit. Jako nepotřebuji, no. Ale jestli se mi sekne počítač nebo něco se stane, tak se mi to nechce hrát znova tady ty věci. Já si to radši uložím. Tu dodávku tam asi nezaparkuju. Že by to chtělo nějaký skok někde zase. A možná ten, co jsem před chvílí objevil mezi těma barákama, kdybych se pořádně rozjel, tak by to taky hodně skočilo. To by mohl být taky nějaký speciální skok. Takže bych měl pomalu brzdit. Jau. Tak co, zajede tam dodávka nebo ne? Vypadá to, že ne. Tam mám hamra. Ten skok bych mohl zkusit a pak zajet za tím prádelníkem. Ještě mi to tady píše rybí dodávka triát. Tak když se podíval, tak bych věděl, že je to ono. No, jenže ten skok, já nevím vůbec, kde byl. Ještě tady nic nevidím, přes tady ten bordel. Tady je nějaký skok, ale to nebude, nebo je to ono? Jo, to vypadá, že by to mohlo být ono. Já to rozumím, že tady to nerozjedu. Tady je moc velký provoz. A už ten provoz je v čudu, stačilo se otočit. Ale to mi tam bude překážet. Ano, to je klasika, to je klasika. Up. Cože? Ještě jsem si to uložil. Jako ono by to nevadilo, stejně si to nebudu nahrávat, jo. No ale chtěl jsem si zkusit ten skok. To je to hnusný auto, jak jsem v tom měl tu mrtvolu. Ale abych si mohl vzít ale ten taxík, ten je lepší. Nevyšiluj, tamhle jsem ti to nechal, tak si nasedni a jeď. Tak kde to zase bylo, sakra? Teď už to zase nenajdu. Nebylo to... Ne, nebylo. Kde to mohlo být? Ale co to je? Tady to. Tohle by ale asi ten epický skok nebyl. No můžu to zkusit, ale to nebude ono. To bych spíš věřil tamtom. Ale tady nějaká dlouhá rovná cesta. By mohla být zakončená skokem. Ne. Tak teď. Ano, tohle je nejlepší situace, takhle mezi dvě zdi se dostat. Tady je nějaká... Hele, co to je za auto? Je vojenský. Ježiši Maria, neotravujte. Že bych si ho ukradl? Co bych s ním dělal? Ale nech mě!
docela jede. No. Tak ten skok už zase nenajdu. Mám takový dojem, že to bylo někde. Byla tam dlouhá cesta. Z tý se tam dalo obočit, že by to... Tady ne, to není ono. Tohle je ten normální. No asi to... Asi to nebudu hledat. Až na to asi někdy narazím, tak... Uvidím. A tady kdybych skočil... Jo, tady se dá vyskočit na to metro. Takovej dojem. Za to by mohl být jaký skok. Speciální. Tak to hned zkusím. Si ještě pamatuju, že tudy jsem skákal na metro. Nebo metro, nadzemka je to, nebo co to je. Takhle jak? Vypadá to na skok, ale tam nedoskočil. Ale já tam doskočil. Jo, mě to rovnou přejede. Jau! Jo, jo, vystup, vystup. Uteč. No. Kam běží? No a ani jsem nezjistil. Zpomalil jsem obraz, takže to vypadalo, že to speciální skok byl. Ale nevím, kolik jsem za něj dostal, protože jsem měl plnou práci, plnou... Prostě jsem měl práci s tím, abych přežil. No takže já jedu za tím maňasem, co po mně bude chtít. To už je poslední, pak už je tam jenom telefon. Určitě už odemkne druhý ostrov. Ale to bych chtěl asi moc, tady budou ještě nějaký těžký mysle, vím, že jsem tady něco hodněkrát opakoval. A to taky neznamená, že když se odemkne další ostrov, že už tady mise nebudou. We're gonna finish the triads in Liberty once and for all. Eight Ball's rigged a dust cart with a bomb. It's on a timer, so if you mess up, there'll be no evidence. Go and pick up the dust cart. Careful. Eight Ball says it's real sensitive, and the slightest bump could set that thing off. Their fish factory will open its gates for a dust cart, so you can drive right in. Park up between the gas canisters and get the hell out of there. I want it to rain mackerel. We're talking real biblical here. Nothing low budget. Takže já jdu dělat k popelářům. Čím dál lepší. Takže máme na... Lepoda. To je ten, který ho nic nezajímá. Když mě tam vraždili, jak on se tam procházel. Hnědá značka na mapě znamená nasedni do auta. Tentokrát to vím, protože nasednu do popelářů. Tady nebo až... Ne, to až tam. Já tam projedu tady tím plotem. Ještě pevný plot. A jak je to vymakaný, jo? Jak se to pomalu složí. Popeláři. Je, ono je to i na čas. A ještě nesmím bourat. To tady není cesta, já myslím, že to tudy někam vede, nesmí se s tím bourat, tak já tady jezdím přes kopce. Takže doleva, fialová značka, to by mělo znamenat, že mám někde zastavit, což taky, že mám. Tak, vidí, že se řítějí popeláři a stejně kráčí do cesty, ani přechod tam nemá. Tohle, když se rozpohybuje, tak to asi jen tak nezastane. Teďka mi tady někdo vyjede do cesty. Boldové, bude zdržovat. Musím je předjet. Až to nejede. To jsem to měl vzít tady přes louku. Minuta 30, to snad zvládnu. Radši si to nebudu zkracovat, nebo to dopadne zle. Tam se najdu nějakou... Zeď, ale já pojedu furt rovně. Jo, teď k těm rybákům vlastně, no, tak to zhruba vím, kudy kam. Spíš kam, než kudy. Minuta. Ještě tam budu muset někde parkovat, ještě tady, že jo.
takže jedu vám vyvíst popelnice. Tak odvírejte, dělejte. Hele, my se tady nějak rozmnožili, to asi po mně půjdou. Teď to mám někde mezi benzín, mezi palivový nádrže. Šoupnout. Aktivuj bombu. Vylezu, zdrhnu. Já jsem si říkal, že po mně asi půjdou. Já nemám zbraně. Oh. Rybáci to mají za sebou. To mají za to, že po mně furt šli. Jsem jim to tady vykostil, ty ryby. Je východ tamhle. To srovnal se zemí. Ale vrata jim ještě fungují. No. Tak teď už na mě budou hodný, když tady vlezu do jejich teritoria, do jejich čtvrti. Zkouším to. Jo, to jezdí. Tady jste. Nechtěl. Ale zatím po mně nejdou. A už po mně jdou. A to mohlo být tím, že jsem jim přetáhl ten semafor přes hlavu. Tady vidím něco, co chci. Ono to zmizelo. Tam byl autobus, sakra. Člověk nemá chvíli klidu. Ale zase popeláři. Takže. Teďka musím za dětkem. Jinam to nejde, nebo za telefonem. Že bych zkusil ten telefon, ale to bude další závod zaručeně. Ale zkusíme, ať víme. Teď to jenom zkratkou. No, zajímavý. Tak předtím to bylo Gran Turismo, teď to bude co? Já řvu, ty řveš. I started my exotic entertainment business with nothing but the sizable contents of my leather pants. A gang of no goods has threatened to remove my starring member if I don't pay them a cut. They threatened the wrong man, amigo. They have a weakness for the ice cream. Pick up the bomb I've hidden in hardwood. Hijack the regular ice cream van on its round. Ach, chechtáka budu krást. Konečně. Budu mít chechtáka. Vyzvedni kufřík, zase nějakou bombu. Ale nová barva na mapě, to znamená... Je to nějaká... Prostě za barvu azurová. Azurovou neznám. Azurová bude bomba. Nebo prostě něco k sebrání. To je? Jo, něco k sebrání, se zdá. Tamhle je nějaká zbraň. Najdi zmrzlinářský vůz. Hnědá na mapě, to je nasedni do auta. Ježiši. Radši popředu budu utíkat. Taxíku, pojď sem. Troubí na vybouchlý auto. Co asi to auto udělá? Pak je ten chechták. Tady to teda není pravý chechták, ten je z jiný hry, no, ale... Je podobný. Ještě tak tupej, že zastaví. No, tak je tam šáša. Jeď. No to nepřejde ani toho člověka. Já jsem chytrovný. Já si můžu zapnout troubení, respektive hudbu. No, poslouchat tohle furt dokola, to bych se zbláznil.
Hele, vypínat to nebudu, musím si to užít, jo, za chvíli to vybouchne. Tak, tady zase do té vesnice mojí. Tady přes to. Vystup z vozidla. A potom použít dálkový ovládání na odpálení. A už tam jdou, všichni si jdou dát, všichni gangstři jdou na zmrzlinu. A boom. Ale tam něco zbylo po nich, to si asi vemu. Co ty tady očumuješ? Nějaký uziny. To se bude hodit. Radši to schovám. Tady myslím, policajti nejsou tak chytrý, že by hned po mně šli, když vidějí, že mám zbraň. Ale pro jistotu. Takže můžu za dětkem nebo za telefonem. Takže já půjdu zase za telefonem. Ale letadlo se. Nic nejezdí. Tak ještě udělám asi dvě mise, pak bych to mohl zase ukončit. Pony, to je název auta. Takže kam jedu teď? Vypadá, že jedu si to uložit, tak já si to uložím. Pak budu pokračovat za telefonem. Jsem si mohl skočit. Ještě by to chtělo nějaký skoky. Jsou zábavný. No. Dojdu si tam pešky. Furt tady mám jenom baseballku. Já vím, že tady budu mít i odstřelovačku. Ale myslím, že i rotačák, ale nejsem si jistý. Myslím, že jo. Jo, určitě. Ale to si ještě počkám. Takže teďka vlítnu k telefonu, co mi na to řekne. Ale musel jet správnou cestou. Zbraň, že ukryl někde, co to je. Co to má znamenat? Tak se na to podívám. Au. Tam vůbec nechci, ale když už... Hele, zdraví, si vemu. Co je tohleto? Tohle je nějaký podezřelý. Nějaká mise. Ne. Možná, že když teďka misi mám, tak tohle misi nespustí. Ale většinou takhle je speciálně zaparkovaný auto někde. Tak spouští nějakou vedlejší misi. Nebo nějakou akci. Nebo něco. Že to tak jede. To je nějaký speciální, tahle ta plečka většinou vůbec nejede. Tohle je tak velká ikonka, že není vůbec poznat, kam mám vlastně jít. Sem ne. Co to tady vůbec je? Sem se podívám. Ahle, balíček. Pračku někdo vyhodil. Nic tady není.
Dobrý, takže já musím přímo naproti. Radši si vemu zbraň, tady to bude nebezpečný. Jdeš po mně? No, máš štěstí. Seš rybák, seš? Ale už má respekt. Jo, pulzující zbraň, to je ono. Nějaký plamenomet. To není. Nebo je to ono? To není ta mise. Ale ono to nebouchlo. Nějaký hodný oheň tohle. Co jste tady takhle hezky srovnaný? Připravený na opečení? To nemůžu stihnout za dvě minuty jich tolik zapálit. Všech je tady strašně málo. Už prořídli. Ale prachy. Ježišmarja, já jsem se od nich zapálil. Já cipnu. No jo, to je tak, když někdo chce prachy. Pěkně mě to dalo. 17, ještě to nejde. Patrně vedle. Došáhne to? Došáhne. No, to docela došáhne na dálku. To se smahlo, tebe to se smahne, tebe taky. Auto jsem zapálil, tomu se ale nic nestane. Co se děje? To, tak. Je to správně ještě 9, ale to bych mohl dát, ale za půl minuty už asi ne. Už je fakt daleko. No, dobrý. Ještě se tady spavnujou. 6, no tak to. Chcípni. Čo, těch tady je. Ještě jednoho. Uf, tak to bylo na poslední chvíli teda. A už jdou zase po mně. 16 životnosti. Rychle. Rychle pryč. Pryč, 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 pryč. No, ale tohle byla ta mise, jo. Divný. Proč by to mělo být na čas? No, ale asi jo. Pulzující zbraň jsem sebral. No, je to nějaký prapodivný, ale dobře, jedu za telefonem znova. Mezitím si to uložím, když už jsem tady při cestě. Já si to přepíšu. No a teď se podívám ještě jednou za telefonem. Ten už bych mohl vyčerpat pomalu. Jsem říkal dvě mise, tohle už bude druhá. Takže za dětkem asi už nepůjdu. To zkusím střihnout tudy, tady nějaké místo. Ježišimaria, kam jsem se to dostal? No, taky možnost. Tak. Collecting it as you go. When you follow the trail to that thieving spankhead,
Waste him. Then deliver my donkey derby to Triple X Max in the red light district. Taková komplikovaná mise. Jsem nějaký pošťák nebo co? Hnědej čtvrček na mapě znamená vzít si auto. 24 sekund. Se mi snad bude doplňovat, ne? Jo. Doplňuje se mi to. Jenže mi tady překážejí tyhle ty auta. U ní. Nesmím to moc roztachtit, jinak to skončí katastrofa. Teďka doleva, kdybych to měl aspoň na mapě. Musím koukat. Prčit, kam teď? Jo, dobrý. Ježišmarja, to nebudu stíhat. Tak to asi musím prostě jet naplno. Tak to jsem na začátku dost jako prováhal. No ale ty dnes, po dvou kolech. No, teď jsem tam minul. Takže jedno jsem tam nechal. Uvidíme, co to se kejve, to je hrozný. Tak odlít na Mars někam. No, zatím se držím, ale jedno jsem vynechal, takže kam teď? Kam teď? Ne. Asi na jedna první pokus nepůjde. Tyvado, tak to je konec. Trošku naberu. 3 sekundy. Ježišmarja. Tak to je. Teď už je to konečná úplně. Tak to je docela složitý tohleto teda. Kortaj s tím kejvákem. To je tohle. Nevři. No. Já bych zajel teda radši za dětkem, udělám dětkovskou misi, než tady to. Protože tohle budu muset opakovat víckrát, abych se naučil tu trasu, kudy se vlastně má jet a neřešil, kam mám zatočit, když to není úplně jasně vidět. A taky se mi to musí povíst, abych to stihnul. Všechno trefit, nebo možná všechno nemusím třeba pozbírat úplně, ale nesmí mi dojít čas, než dojedu do toho cíle. Protože kdybych měl ještě všechno pozbírat a nevynechat ani jedny noviny, tak to by bylo ještě mnohem těžší. Podívám se za dětkem, co mi dá. Pak se uvidí. Dědek bude dávat určitě nějakou smysluplnější misi. Ale je dokonce rozdělenou na nějaký akty. Wipe the floor with us. They must be making spank on that big boat that Curly led you to. So we gotta use our heads, or rather one head, your head. I'm asking you to destroy that spank factory as a person. Zase zničí nějakou továrnu, to by mě šlo. If you do this for me, you will be a made man. Anything you want. Go and see 8-Ball. You'll need his expertise to blow up that boat. A loď budu vyhazovat do vzduchu. Takže mám navštívit 8 bala. Takže já se asi počím auto. Zase je tma. Světla mi moc nepomůžou. Takže 8 bal.
a má tentokrát hlavní ikonku. Bude zadávat úkoly. To je Smog. No, ten příjezd k němu je ale strašný. Moment, kde to je? Hej, 8 bale. Že by to bylo tady vevnitř? Jo. Bombu si instalovat nechci. Zatím. Tak. Jo, teď už je akt 2. Yo, my man. Salvatore phoned ahead, but a job like this is gonna need a lot of fireworks. I'll need $100,000 to cover expenses. $100,000. Zbláznil, ne? No to mám, ale to mám platit ze svýho, nebo co? Mám dokonce 200. To si dělá srandu, ne? Hlavně, že má fialový dveře. Má urovaný prsty, nebo co, jak si hraje furt s výbušninama. Stiskni a drž del nebo pravou myš pro míření s odstřelovačkou. Dá se přibližovat, nedá. Použij page up nebo Z pro přiblížení, nebo X pro oddálení. Z X. Samozřejmě, že je to přehozený na český klávesnici, takže úplně nepoužitelný. No a co teď? Musíme na fialové místo na mapě. To znamená zastavit a něco tam dělat. Že já budu někoho odpráskávat. Asi. Uvidíme. Ujede někam nahoru. Zrovna takový jasný počasí. Možná to nastavili na schvál, abych viděl. Ale jo, to bylo něco s tou lodí. Nevím, jestli bych měl jezdit těma zkratkama, bych neskončil někde ve vodě. Maria, nemůžu jet normálně jako normální člověk. Radši to vemu tudy. To vypadá bezpečnější, tady bude ten hamr. Au. Radši budu brzdit, tady už je to. Tak, najdi si pozici, pak tam naběhnu, jakmile vystřelím, dobře, takže nic. Nic mě nežene. Můžu si v klidu vybírat místo, ježiš, těch tam je. Červený sudy, moje oblíbený. Tamhle ta loď. Zdá se, že jo? A kde si mám jako nacházet nějaký místo? Teď tady můžu vlíct někam nahoru, na střechu by to chtělo. To je dobré, najdi si nějaký místo a tady. Ale tamhle jsou nějaký schody, jenže to už mě uvidějí, ne? To si asi nebude líbit, že se tamhle promedáduju. No, to zkusím. To už budu moc blízko, podle mě. Co tady? Taky nic. Nebo že by ne? Ještě vejš? Jen to bych mohl možná skočit. Ale já si vylezu sem na střechu. No.
Teď odsaď všechno vidím, to je pěkný. Takže takhle. Přiblížím. Nevím, jestli to mám mít přiblížený úplně. Že pak zase nemám přehled o tom, co kde je. Zkusím. No tak. Cípnu. Jedna rána kamkoliv a je tu hej, tak je to dobrý. Už jdou po mně poldové. Jak to mohli vědět? To nikoho nesejmulo? Jo, sejmulo, ne. Jenom ho to položilo. Tak co? Ještě něco? Doufám, že za mnou nepřijde nějaký polda. Tam naklade bombu. A odpráskne. To on si to odbouch pod nohama. Druhá pěkná věc, kterou jsem zničil. Nejdřív rybárnu, potom celou loď. Úplně, já myslím, že tam zůstane vrak nějaký. 150, no jasně, když jsem 100 utratil. Nebo mi to dal ještě navíc. On mi nevzal těch 100. Nebo vzal, že bych si vydělal ještě víc. Jsem měl 200 něco, teď jsem měl dostat 150 a mám jenom 300 něco. No, tak mi to asi nevrátilo předtím. No dobrý. Tak si vemu jejich auto rovnou. Kartel Cruiser. Tak se mu zbavit poldů. Nebude tady balíček. Tady jenom takhle. Hele, tady je skok. Já vím, že to skočím přímo do vody. To není zrovna dobrý. Životnost je tady. To bych si mohl vzít, když mám 16. To je blbej skok. Sebevražednej. To se mi teďka zkoušet nechce. Tam se rozjedu, vyskočím. No možná, kdybych neskočil tolik, sakra. Kdybych neskočil tolik, tak dopadnu za to. No, vyšlo by mi to. Mám to zkoušet. Já mám odstřelovačku, plamenomet. To by byla škoda. Budu si jenom pamatovat, že tady v tom doku je skok. Takže až nebudu mít co na práci, tak si můžu zkusit skočit beztrestně a nic neriskovat. Takže teďka si to půjdu uložit. A tímto pro dnešek asi ukončím. I když klidně bych mohl rád dál, mě to baví. Já si to nechám zase na příště. Takže mi tam zbývá telefon, to je to sbírání balíků a dědek, který mi dá něco novýho. Už to tady mám docela vyčištěný. Mám takový dojem, že brzo se bude odvírat další. Ale co to je? Další ostrov. Sem se podívám. Balíček, podívejme se. Co musím rozjet, abych projel oknem. Taký pevný okno, sakra. Tak, tady to znám jako svý boty, jak jsem tady vždycky parkoval a čekal na toho vyplašence od Luigiho.
a už jsem doma. Ajajajajaj. Efektní návrat domů. Kolo jsem si tam poslal. Tak hodím to na sedmičku. A co se to zase děje? Nabízíme odměnu za nová a použitá zásahová vozidla. Dověz je k jeřábu na severovýchod portlandského přístavu. Jo, a to mi připomíná, že po mně chtěli ještě auta, že ten seznam najdu někde a nevím kde. No nic. Tak pokračování bude asi příště, takže čau.